Takže jak vidíte vy konec výsledku prezidentských voleb? Já bych samozřejmě radši, kdyby to dopadlo jinak, ale zase si myslím, že 45% je hezký výsledek. Takže hlavně lidi nesmí zapomenout, jaká atmosféra tady panovala, to dobré i špatné. A říci, že za rok a půl budou volby parlamentní, za pět let další prezidentské, a že ty lidi, kteří fanděli Karlu Schwarzenbergovi a ty myšlenky, které prezentuje, že by na to neměli zapomenout a neumdlít a snažit se dál. Nabíká pan prezident, si myslíte, že jakou bude mít on strategii, aby uklidnil lidi? Situace to znamená, že lidi jsou naštvaní, polovička je naštvaná, dokupice, tak. Já myslím, že mnoho z těch, kteří ho volili, budou zklamáni, protože si mysleli, že on dokáže zajistit lepší životní úroveň a že dokáže zajistit řadu dalších věcí, kterou ve skutečnosti prezident zajistit nedokáže. Takže já se spíš obávám, že on bude dál dělat jako kroky k tomu, aby tu společnost rozdělovala. To by tu společnost byla velká škoda. Tak teď je o to, aby lidé, kteří volili Karla Schwarzenberga, nebo alespoň neuvěřili některým hestům Miloše Zemana, ten názor trošku změnili a to by dalo šanci k tomu, aby to příště dopadlo jinak. Protože není cílem, aby země byla rozdělena na dva nesmířitelné tábory. Myslíte si, že média měli hlavní rozhodnutí o tom, zda bude Zeman prezidentem? Kdyby je tak neměli, kdyby měli, tak Zeman nebyl prezidentem. Lidi se rozhodují podle jiných. Byla tam podpásovka, to víme, v Blesku, co tam vytiskli, to bylo takové nešťastné. To už nerozhodlo. Bylo to špatné, ale to nerozhodlo. Nerozhodlo. Média jsou důležitá, ale nikdy v této zemi nerozhodli. Rozhodlo to, jak lidi vnímají jednotlivé kandidáty, jak přemýšlejí, a to se musí, změna nějaká se musí odpracovat i velkou prací, kdy se jezdí mezi lidi, kdy se mluví přímo s nimi. Média něco udělají, ale nerozhodlo. Máte nějaký tip na prezidenta? Plíšího? Nějaký tip? Pět let? Je to daleko, no, ale máte nějakou člověka, nějakou osobnost? Mám, ale věřím, že za těch pět let jsem věřil, to byl někdo jiný, než případně znovu bylo Zeman. Z návštěvu regionu Slovácka. Znáte to vlastně? Tak samozřejmě, já ještě, když jsem byl v aktivní politice, tak jsem tam byl strašně často. Vůbec ten kraj, jak si Jižní Moravy a pomezí se Slovenskem. Pamatuju si jednou ještě, když byl pan Baťa, že jsme tam jeli do Holčnova na jízdu krámu společně. Já jsem tam jezdil, protože je to takový kraj, který, na kterém ty tradice pořád žijí, který, jak si ty ta minulost se nádherně přelila na těch dnešních dnů. Tak akorát to pro mě, který zase toho tolik nevybije, bylo vždycky strašně náročný, abych celý ten program udržel a byl pořád svět i při odjezdu, ne, že se to podařilo. Dobrá, taková horňánská sněhovisa, co vám říká? Cože je horňánská? Horňánská sněhovisa, co vám říká? No, tak to je výborné, dneska jsem ochutnal vzorek a byl fakt skvělý. Bylo to řada vín, ale horňácká slivovice je teda naprosto překonalá. Takže se neotrávíte? Ne, to určitě ne, pak jako. Myslím, že bych si vzal tlačit, bych potřeba slepeckou hůl, po toho se nebojím. Vlastně, jaký máte názor na to pálení? Teďka teda se o tom diskutuje, John Bogner říkal, že by to mělo být normálně legální. Jaký máte názor na zlegalizování černých pálenic na Slovácku? Přiznám se, že tak hloupě jsem do toho nepřemýšlel, ale jako je samozřejmě, že pokud si lidi takovýhle kraj, kde to je tradicí, dělají nějaký alkohol pro sebe, pro svůj přátelé, takže by tam žádný zákon měl bránit, to je proti tradici, který v tom kraji byl, a to doufám taky zůstane. Takže ono, v Rakousku to funguje, Rakušáci to mají, že tam mají určitý počet litrů a funguje to. A netráví už se. Tak taky je vidět, že přece nějaký otravy z alkoholu nebyly z nějaký poctivě pálený pálenky. Že to bylo od podvodníků, který se chtěli na alkoholu obohatit. Takže já si doma pálenou slivovici klidně dám a nebudu se bát, že bych měl problémy se zrakem ani s ničím. Takže doufám, že to bude prostě zase nějaký obskud. Takže děkuji, a napřed si vás už jenom můžu.